Petře, výhra z Liberce 6-3 zní ohromně přesvědčivě. 6 gólů dát Liberci na jeho domácím ledě se jen tak nepovede. Byl i ten výkon Plzně tak přesvědčivý, že to nakonec dopadlo tímto skóre? Jo, tak myslím, že jsme dneska odehráli skvělý zápas. V té první třetině tam jsme sice dostali trošku zbytečný góly, ale jeli jsme dál a v té druhé třetině tak jsme to trošku zlomili, si myslím, a tu třetí jsme si řekli, že prostě budeme hrát jednoduše, hlavně na puku u nich. A vydařilo se to, takže pro nás určitě super. Určitě to není jen o Plzni, soupeřům celkově se v Liberci tady hraje těžko. Plzeň konkrétně, pokud se podíváme do statistik, v posledních 5 zápasech zde střelila jenom 2 branky. Jak je těžké pro hokejistu si takové skóre nepřipomínat a nevzpomínat na ty zápasy, které se tady nepovedly? Jo, tak jak říkáš, je to těžký, ale samozřejmě jsme o tom věděli, že tady nemáme úplně skvělou bilanci, ale myslím, že jsme ten zápas zvládli skvěle a prostě nebyla na nás vidět trošku ta nervozita, možná když jsme prohrávali 2-1, tak možná trochu jo, ale pak naštěstí se to zlomilo a myslím, že velkou roli hrálo to, že vlastně tady neměli fanoušky, takže tohle z toho asi no. Myslíš, že Liberec a zlomil a tvůj gól z nulové rychlosti, bomba pod Víko? Tak možná, že to trošku něco načalo, ale důležitý byly všechny ty góly, a hlavně ten třetí, čtvrtý i pátý, takže si myslím, že to nebylo jenom o mým gólu a byl to skvělý týmový výkon. Opět se asi budeme se opakovat, ležel i klíč k dnešnímu zvládnutému utkání v ubráněných oslabeních, protože, pojďme si říct, bylo jich poměrně hodně. Jo, tak je to tak, byly tam zbyteční fauly. Já jsem tam taky fauloval hokejkou, takže tam těch faulů potom bylo i víc a musíme tohle zlepšit, nemůžeme být furt vyloučovaný. A uvidíme příští zápas, no, snad tam toho bude míň, ale to oslabení myslím, že nehrajeme vůbec špatně. Petře, díky, obrovská gratulace k dnešním 3 bodům. Děkuju.